Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze Smajtka. To je teda třetí díl a dneska si dáme arénu a půjdeme teda za Artemis, na kterou mám dokonce i skin, což je úplně úžasný na mě. Já se teda s ním potřebuji samozřejmě předvíst a já doufám, že nám to teda půjde. Abych ještě něco řekl k Artemis, tak Artemis je vlastně, já bych řekl, že to takový 15, 14 hodně slabá. Myslím si, že je celkem o ničem, teda teďka si to musíme ano, akcept. A já bych řekl, že je teda ze začátku celkem o ničem, ale když si ji naexpíte, tak fakt dává pak takový kritiky, dávám klidně na jediný šíp. Vlastně je to na dálku, když jestli jste nepoznali, jestli ji neznáte teda, tak i vlastně na jediný šíp klidně vezme 480, prostě jedním normálním útokem, což je úplně úžasný, si myslím. Takže, kde pak ji máme? Tady. A za koho půjdou ostatní, jo, no, tady vidíte, já mám Steeler, se to jmenuje. A tak nějak to zhruba vypadá, ono to není o moc jiný, jak ten normální, a tady máme ta Freyu, jak se to čte, nevím, ale ta je hodně dobrá. Kuang, to je vlastně, větrnej, jo, no, říká se takhle, jo, drak a Thor, jo, to je dobrý, a hlavně, aby si nedal nějakýho blbýho boha. Ne, Hadese ne, já bych spíš viděl Lokiho nebo něco takového tam. To by se mi líbilo. Nebo ten Ymir, nebo jak si to čte. No, no dobře, snad to nebude tak zlý. Tak chvilinku počkáme teda, než se všichni rozmyslej, koho chtějí. A jsem celkem zvědavý teda na to, koho si vezme ten poslední. Jsem celkem fakt zvědavý na jejich tým. Uvidíme, jak to půjde, no. No, tady se ptá, no tak rusky fakt nemluvíme, to fakt ne. A teda uvidíme, no, tady na to se malinko čeká, doufám, že... No, uvidíme, jak to půjde, jsem celkem fakt zvědavý. Co si vybereš, dělej. Apollo, no, to si myslím koupit, no tak toho nesnáším. Popravdě hraju za něj, ale fakt ho nesnáším, když je to nepřítel, tyjo. No, tak... Nevím, co to na tohle pomalu říct, ale nelíbí se mi moc ten jejich tým, jakož oni mají samý, tyjo, takový master, tyjo, tak to budou barci. Jsem fakt zvědavý na to, ale já bych řekl, že taky na tom nemusíme být tak špatně. Tyjo, no, uvidíme, taky mají se skinem týpka. A na koho čekáme? Na Kuanga. No, chvilku počkáme a snad si za chvilku teda to načte. Musíme na něj samozřejmě pomalu. Hlavně teda musíme doufat, aby nám to někdo nelívnul, jakož tady to nevypadá moc na to, že máme hodně šancí, ale hlavně se nesmíme jenom řídit podle těch prostě masteries, nebo jak se to čte, mastery, možná, ale nesmíme se podle toho hnedka, jo, skvělý, už se to načetlo. Nesmíme se podle toho jenom řídit, jakož já si myslím, že prostě hnedka to vidět jako prohraný je špatný, protože pak... Tu prostě už si budu myslet, že to takový je a asi se nebudu snažit nebo něco takovýho, tak. A tamhle už teda vidím Lokiho a jo, ano, tamhle je. Jak se jmenuje, sakra, no to je jedno. Jo, Apollo. On neviděl mě, viděl? Jo, teďka, no teďka už každopádně, ale předtím teda, no. A ten je celkem nebezpečný, i když záleží, jestli půjdeme hlavně proti němu, anebo jenom tak opatrně. Jo, hele, tamhle, teda Hades a Lokiho slyším, Loki, jo, je za mnou, no tak tohle nevypadá moc dobře. Jo, už jsem, ne, no tak, to si děláte srandu, ne, tak teďka už jsme jenom čtyři, jo, jsme čtyři, no skvělý. Tamhle tudy, jo, no, nevidím to zatím nějak slavně a asi bude nejlepší, když vypadnem. A vylečíme se. Jo, no tak dobře, už jsme jenom čtyři. No, fakt skvělý. Tak jo, takže podíváme se. No tak First Blood asi už nebude. Apollo teda bohužel koukám, že se mu daří. No ale to nic neznamená, ještě pořád můžem, jo, pěkně se nám to povedlo, ale ještě pořád můžem vyhrát. Musíme si věřit samozřejmě, jinak to asi nějak moc nepůjde. Jo, tohle asi zas. Jdem zpátky, nebo ne? Ne. No tak teď jsem tu dvojku dal celkem zbytečně, bych řekl.
No tak to jsem absolutně nevyužil, ale ono se to za pár sekund načte, myslím 12, 10 asi, takže to je načtený hnedka, takže to si zase ničeho až tak obávat nemusím. Tak, zase bych pokosil malinko ty miniony odsud a jo, teďka jsme se teda nechali trefit, ale zase jo, jo, počkat, kde pak je ten Loki, aha, tady zatím, já jsem si říkal, že tady někde bude. Tak, já úplně nesnáším, jak on prostě se strašně partuje, no to bohužel nevyšlo, ale on jak, jo, tak to bylo pěkný, to bylo pěkný, to se jí fakt povedlo. No. Tak, jo, tak ten by mohl být náš, ne? No, to asi nemohl, takže asi zas půjdem, i když, no, máme zatím HPček dost, takže bych to... Zase zůstal tady a pokusil se o něco málo. Nevím, jak to půjde. Jo, ale vidíte, že ten damage nemáme vůbec špatný. Už teďka i na nějaký tý blbý šestce, takže co teprve na tý patnáctce. No, tak tohle je špatný. Hlavně, aby nás nezabil. Jo, ale vidíte, že pěkně berem. Bohužel zase nám to skoro nevyšlo. Takže teďka se moc teda nepředvádíme. Sice skin pěkný všechno, ale zatím celkem nic moc. Tak a bacha, musíme už, no. Ty jo, tak to bylo pěkný štěstí. Jestli se do toho chytil nebo ne, to nevím, ale pěkně se nám to povedlo teda. Fakt pěkně, tohle se mi líbilo. A bohužel teda ještě ani jeden kill, jenom assist máme, ale tak nejhorší to není. Většina lidí ještě kill nemá taky, takže v klidu. A teďka bychom mohli třeba dát kill, ne? No to asi ne, tak... Asi zase tak nějak opatrně to tady vezmem. Ona hlavně tady ta postava má taky výhodu, že pak na vyšším levelu, tady to nějak tak ani není snad vidět, tak na vyšším levelu si vlastně doplňuje HPčka z ostatních, že tím, že do nich stříví. Něco jako kupit, no to bohužel škoda, není to zase naše, ale vlastně něco jako kupit, ale ona to jakoby za každou střelu má, takže to má jakoby, bych řekl, že je tohle lepší. Jo, no tamhle to se moc nepovedlo, ale asi se vrátíme teda zpátky. Tak. A no, teďka ji zabili. Ale zase, no nevypadá to tak špatně, ten Hades je teda lepší, než jsem čekal. Čekal jsem ho malinko horšího. I když popravdě on není špatný bůh, ale... jo, hele, tak tamhle vidíme svoji kořist, tak schválně. Teď mu tam hodíme tohle. A nesmíme mu pomáhat, musíme pěkně do něj. A teďka vidíte, jak nám to prostě jde. Ani si to nevzal. A pěkně, sice zákažený to bylo to, neříkám, že ne, ale fakt pěkně, to se mi líbilo. Tak, zase pár milionů bych vzal, abychom doplnili HPčka a teda expit musíme. To je důležitý, si myslím, a teďka bohužel nám utek, ale ten Apollo, hele, ne, to bych nedělal, jelikož teďka už je to 2v1 a... Jo, vidíte, že ona vlastně jakoby, nevím, ale když vyhodím tu čtyřku vlastně, tak jakoby zežloutne, nevím jak líp to popsat, ale vlastně jakoby zežloutne a tím pádem pak na tom vyšším levu jsem měl pocit, že jsme dostávali i nějaký speed nebo něco takového, což asi vám připadá jako zvláštní, možná, ale fakt jsme to dostávali, si pamatuju. Jo, hele, to by mohl být kill. No, to se ani nedivím, že to nebylo naše, protože jsem se trefoval úplně špatně. Jo, pěkně. Tak, ten nám bohužel teda utek, ale nejde zpátky, takže v pohodě, možná, že bychom se o něj mohli pokusit a tak to bude asi kill, ale ne náš, jo. Loki, no, tak to by mohlo být, mohlo. No, dobře, zase to není naše, ale tak těch assistů budeme mít teda spoustu, to už vidím. Tak. No tohle to vidíte, že vůbec nic neubírá, takže to se nemusíme skoro bát. Mě v klidu a asi bych šel zpátky, no tak teďka budeme rádi, když utečem. Ty jo, tak to bylo fakt ochlup, ještě možná, že jsem zatočil za to, jakož to fakt štěstí máme, no. Tak, jak to tamhle vypadá, no celkem dobře bych zatím řekl. Vedem o, no on minimální počet bodů, ale třeba časem ještě to vylepšíme, jakož...
Chtělo by to o víc, jakož jinak se to hodně rychle může otočit. Tak, a kde pak ho máme? O, on je celkem rychlý, takže je hodně nebezpečný. A to asi ho už nedohoníme. To asi vážně ne, ale mohli bychom mu zkusit naběhnout. Jo, vidíte, jak hlupák nám do toho běhnul. Některý lidi by řekli, že nevědí, co dělá. A on bude za náma. A přemýšlí dobře, ten bych řekl, že za ní hraje dobře a my hodně špatně. Jo, tohle zabít nejde. A toho bychom mohli zabít, co? No samozřejmě to zase nebude naše. Co se vůbec divím, že? A tam to teda musíme zničit. Jak to uděláme? Jak to uděláme? Schováme se teda asi a... Jo, to jsme pěkně oběhli. A teďka musíme teda zničit tohle. Tak se před to jednoduše postavíme, ono to nepoběží. Nebo spíš takhle, no tak oni už tam jsou, ale... Já bych to spíš nechal odběhnout kousek, nebo odjet spíš. Odjet kousek dál, jakož pak nám budou pěkně kosit nás tam. Ale vidíte, že jsem vzal snad 200 teďka jedním tím. A to jsme 12, takže... On fakt, ona fakt dává pěkný kritiky, si myslím, a že to fakt za ní se dá hrát. Dřív, co jsem ji tak viděl ve hře, tak to hrali za ní lamy samý. Ne, že bych nebyl lama, jo, ale myslím si, že za tuhle postavu mi to celkem jde. A tamhle teda koukám, jo, utíkaj tam, no, možná, že bychom se tam mohli jít taky podívat. Ten kupit, byl to kupit, nejsem si moc jistý. Ne, tak to byl Loki. Ono přece jenom z té dálky se to moc nedá sledovat. Jo, a hele, tenhle ten týpek, tak jo. To má skin, že jo? Jo, má skin, no. Tak tohle bylo bohužel vedle, ale ten padne. No, bohužel zase ne naše. Ale teda ten damage je fakt pěkný, řekl bych, že už se to za to fakt dá hrát. Takže pěkný, no. Jo, teďka 231, takže je fakt pěkný. Tak se mi to líbí. Tak, jo, tahle teda jde back. No, nevím, jak to bez ní dáme, tyjo, 15 kg už má. No, fakt pěkný, myslím si, že asi, no, tak to je jak proti botům, bych řekl. To mají asi v týmu hodně velký lamy. Tak, no, co teďka uděláme? Musíme možná počkat, než někdo přijde a pak se do toho vrhnout teda, jo. No, no, co? A tak to nevypadá dobře, jo, povedlo se nám to vyhnout, aspoň doufám. Nevím teda, kolik jsem měl HPček předtím, ale myslím si, že se to povedlo. Jo, Loki. No, to neudělá moc chytře, i když kill z toho sice má, ale jo, povedlo se mi to ani pořádně nevím jak, to myslím to, jo, trojkou jsem to udělal a teďka teda doufám, že se mi podaří utíct. A sice jsem tam dal tu čtyřku, ale bohužel nám to už život nezachránil, jak to vypadá. No, tak ty mají velký lamy. Nikdo nějak moc nevyniká u nich ani a ten kupic na... To je blázen, ne? On to lívnul. Lívnul to nebo je fakt tak blbej? To musel lívnout. To nejde, aby neměl žádný itemy, ne? Asi lívnul, no. Nebudem to no, za triple, tak ty jo, fakt pěkný, líbí se mi to, no. No, speed camp asi ne, no, to jsme si měli vzít na začátku, teďka už je pozdě. Bohužel, no, tak půjdeme teda na ty miniony. Tamhle vzadu to nevypadá moc dobře, to jsou 4 dokonce, no, tak to budeme muset počkat, ale už nás tady je teda taky víc. Ne, ten kupit je fakt tak blbej. Tak to se pak, není co divit, že má tam, sakra, jak se jmenuje, zapomněl se jméno, to je jedno. Že máme vlastně tolik killů a tak vyhráváme, když mají takovýho blbce. Vlastně, když zabijete jinýho hráče, tak dostanou oni hodně mínus těch bodíků, nebo životů, nebo jak bych to měl nazvat. Já bohužel nevím, jak se tomu říká, tak oni dostanou hodně mínus a vyhneme se. A nevyhnuli jsme, ale ztratili jsme úplně minimální počet zdraví, takže není se vůbec čeho bát. A teďka, no tak to asi nezabijem. Sice jsem původně myslel, že jo, a vidíte, jak jsem mne teďka bral, je fakt pěkný, jen bohužel se nám to nějak moc nevydařilo, ale vlastně, jo, 317, tak to je fakt pěkný, ten padne, nepadne, OK. Dobře, tak 2-2 to nevypadá zatím tak dobře, jak jsem říkal na začátku, ale jo, oni se vzdali, tak dobrý, no. Tak tady jsme toho mnoho nepředvedli, 2-2, no. Asi to nebylo nejhorší, ale OK. Počkat, co jsme to dostali?
Jo, my jsme udělali level up, tak to je skvělý. Dostali jsme pětistovku a ještě stovku za vlastně první battle v tomhle dni. Skvělý, skvělý. A já myslím, že bychom si mohli dát ještě jednu battle, třeba Just 3v3. Ne, nebo tohle. Ne. Just 3v3 a půjdem za takovýho třeba Cupida. Já myslím, že jo. A teda uvidíme, jak mi to za něj ještě jde, no. Tak. Jo, už to tady máme. Skvělý. Budeme muset teda pár sekund počkat, ale to pro nás nic neznamená. Kdybyste se ptali, kde jsem vzal ty gemy, tam dole, nad favorama, 40 jich mám, tak to byl taková akcička, vlastně, že za každou battle jste dostali 10, za každou vyhranou, takže to bylo skvělý. Jste si mohli vidět a dáme si teda Cupida a vlastně já mám už první ten, jakýsi bodík Mastered, já nevím, jak se to tady všechno dělá, bohužel, omlouvám se, že nemám znalosti, ale omlouvám se, fakt nevím. Ale za chvilku budeme mít dvojku, což je úplně úžasný. Tak, asi bych ho loknul. A vlastně, jakoby, že tady už vidět teda ten skin, tohle si necháme automaticky a přemýšlím, že bych si to vypnul. Já to teda zvládnu i s vypnutýma, ale no, asi bych. Ale jo, necháme si to a teda jak můžete vidět, tak tohle to je vlastně jakoby lesní nymfa, nebo jestli se to nějak nepřekládá to nymf. Možná jo, ale tohle teda popravdě nevím ani co znamená skoro, ale já myslím, že to vypadá dobře. Tenhle skin, fakt se mi líbí. Sice on nikdy není žádný luxusní jako třeba ten Loki. Tyjo, ten skin je ustej. No, ale za Loki ho nehrajem a hlavně já jsem ho zkoušel a je těžký. O, tak ta Kaylee, tyjo, ty se celkem bojím. Fakt pěkný. Jo, teďka koukám, že vlastně když máme ten Mastery, tak máme kolem jakoby té naší kartičky, nebo já nevím, jak tomu říct. Máme takový jakoby zlatý a ona má 4 už a má takový, o, to je hustý, to chci taky. Ne, tak časem snad bychom toho mohli docílit taky, takže uvidíme, no. Ten Kuang asi to malinko zase zdržuje. Na koho jsme minule čekali, ty jo, myslím, že taky na Kuanga. Jo, fakt na Kuanga, takže to jsou jaký lageři, ne? Ne, nebudem si nikomu smát. Ty jo, ale vidíte, že ta Kaylee má vlastně, já nevím, jestli se to tak fakt čte, ale řekl bych, že jo. Tak ona má vlastně víc skillů než assistů, jestli to tam vidíte, že má malinkýma písmenkama. Takže asi bude pěkně vyžírat, ale uvidíme, no. Já teda bych se přiznal, že za Cupida mám většinou taky víc skillů než assistů, ale za tu Artemis jsme měli třeba assistů mnohem víc. Takže tak, no. Tak a teďka musíme teda ještě chvilku počkat. Vypadá to, že to bude už teda nějaký dlouhý, no. Už se mi moc to líbí. Ale snad už by se to mohlo načíst. Ale tohle je fakt dlouhý, to se mi fakt nelíbí. No tak ale Nate mají zase teda, aspoň se podíváme, koho mají. Nate, jo, už se to načilo, skvělý. Nate bych řekl, že není špatná, ale mě to za ní teda nejde. Mám ji koupenou? Jo, mám, ale to jsem teda nekupoval, to jsem dostal hned na začátku. Ono vlastně, když se zaregistrujete, tak vždycky je v nějakou dobu, prostě když se zaregistrujete, tak dostanete nějaký bohy hnedka z začátku a teďka teda v rotaci zadarmo je. Jsou vlastně dva bohové, který už mám koupený, takže bohužel se mi ta rotace moc nevyplatí a bacha teda na ní. Jo, tam se šine. Skvělý. Jo, počkat, počkat. Oh, no tak sotva jsem se otočil a hnedka toho využila. No tak to se mi moc nelíbilo, ale healnem se teda. A není co řešit, i když to bylo celkem zbytečný, ale plný HPčka, hnedka lepší pocit, no. No počkat, počkat. Ne, to nemyslí vážně, že tam naběhnu. Oh, doufám, že to bylo jenom ze srandy, jakož jinak je to celkem síla, že hrajeme s takovýma začátečníkama. Jo, teďka blikalo něco na mapě, jestli mu tam máme jít pomoct. Ne, kašlem na něj, ať si dělá, co chce. Tak a už teda sem nabíhá. Dostali jsme taky zásah, ale ona taky. A to je dokonce nějaký jed nebo něco takového, páni. To je skvělý. Pěkný kouzla má, ale uvidíme teda, jaký to půjde, když ten zlatý skin bych řekl, že znamená celkem hodně. Jo, a to by mohl být kill, to bude kill. Pojď, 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 ta padne, pojď, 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 pojď.
A pěkně, tak to moc nevychytává. Jestli teda takhle riskuje, tak nevím, jaký to půjde. Jo, tak to bylo těsný, nebo dostali jsme to, já věřím, že ne, ale já si teda úplně vždycky nevšimnu, jestli nám uberou HPčka nebo ne, ale možná, že vzala, no. Tak, teďka se teda malinko zase nahýlujeme na minionech, potřebujeme získat ten. Jo, ten. Prostě jak se léčíme, no, já nevím, jak se tomu říká, to je jedno. A teďka jsme to teda dostali, to jsem viděl, moc dobře. A Kaylee zase jde do nás, ale bohužel bohužel první teda, bohužel toho první moc nesvládla, jakož my jsme stihli včas utíct, což je skvělý. Tak a teďka je to teda blbý, že jakoby nemůžeme se moc do ní strefovat a máme málo hápek a to dostanem, to dostanem. No, ona, jakoby, já bych řekl, že možná, že se mi to jenom zdá, jo, ale já bych řekl, že je zvyklá možná na na boty, jelikož já když jsem vlastně jakoby z botů přecházel na skutečný hráče, tak jsem nebyl vůbec schopný prostě někoho dát, jelikož já jsem tam prostě šel a šel jsem do někoho tak dlouho, dokud prostě nepadnu. A teďka jsem se už naučil to, že podle mě je mnohem lepší, podle mě je to jenom můj názor, takže třeba to tak není, jo, ale podle mě je mnohem lepší prostě jeden kill si nechat ujít, než se nechat zabít. Jako prostě, když to je jasný, tak za ním poběžím, ale když vidím prostě, že tam je spoustu míst, kde se může někdo schovávat, nebo prostě mám malý HPčka, tak tohle fakt neriskuju. Si myslím, že je lepší prostě ty kily získat jednodušší cestou. Tak a jo, zase tam naběhla a ten Loki teda pěkně dostal, ale zachránili jsme ho. Jo, a jestli tohle bude náš kill, tak to bude pěkný. No, samozřejmě já se tomu vyhnu a ty čtyřce, takže nám to bylo úplně k ničemu. A teďka na ní musíme teda tu jedničku hodit. Pojď, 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 pojď. A pěkný, pěkný, tak tohle se fakt povedlo. Tady z té battle máme radost už hned na začátku. Nevím, jak se to bude vyvíjet, ale zatím teda ani jedna věž není naseklá, takže ani jeden z nás, jakoby těch celkově týmů, nemá navrch, což není teda, zatím se to jakoby nespěje ke konci, ale možná, že třeba se nám to povede, no uvidíme. Uvidíme, teďka ještě teda nemůžu nic moc říkat, jakož není moc vidět, jak nám to půjde, ale uvidíme, no. Teďka tam teda miniony nemáme, takže bohužel nic z toho věží nezmůžem, ale jo, už tady jsou, tak třeba bychom nasekli věž, aspoň malinko. No to asi ne, to asi ne, to se moc nepovedlo, tak jedničku. Jedničku ne, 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 dobře. Ještě není potřeba, až bude mít menší. A vedle, škoda. Škoda, škoda, škoda. Jsem chtěl dát tu jedničku jakoby dřív, ale pak jsem si uvědomil teda včas samozřejmě, že to tam nemůžu dát. Jakož to bych byl asi blázen. To se musí spíš jakoby, když už má malý HVčka. Tak, to byl ten drak. Oni mají taky, jo, takže těžko poznat, jaký vír je jejich a jaký náš, ale já teda, pokud to nevíte, tak vám řeknu, jo, hele, to by se mohlo povíst, pojď, pojď, jo, pěkně, teda ten vír vlastně, abych to dořekl, tak ten jejich má vlastně kolem sebe jakoby takovej červený kruh, jakoby nepřátelský červená, samozřejmě, to asi by vám došlo a my vlastně máme takový jako bílej, jakoby, on není moc vidět, ale prostě není červený, takhle. A to samozřejmě každý ten tým vidí jinak. A koukám, že jsme nejlepší, máme 7. level, no to je úplně úžasný, ty jo. To se mi tak často fakt nestává, jako abych byl fakt levelem nejlepší, když nemůžu se moc vytahovat, protože ten level mám úplně na začátku a zatím nic moc, tak pojď, pojď, pojď. No, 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 no. Jejda, tak to jsem nevychytal. Ale nezabila nás a zase ji zabili, no tak tato teda pěkně vede, no uvidíme, uvidíme, kolik bude mít těch úmrtí na konci. Tomuhle se musíme vyhnout, to má dvě nevýhody vlastně, jakoby pro mě ne, ale jakoby vlastně ono vás to ubere vám to hodně a ještě vás to odhodí, je, to jsem nechtěl, v pohodě, nic to neudělal, já jsem na vlastně místo Bčka, Včko a tím vlastně ukazujete pokyny pro ostatní hráče. Tak, skvělý, máme už plný HPčka, můžeme si do toho teda pořádně opřít. Ne, no vlastně, abyste nasekli, víš, potřeba zabít aspoň dva nebo všechny.
jelikož pak vlastně máte velkou šanci, že se vám ji podaří třeba i zničit, což je pak, myslím si, že drý a jejde, tak to bych asi utek, no, a ona jde za náma, to nevypadá dobře, to nevypadá dobře, tak na přímý boj asi ne, není zas tak blbá, aby šla za náma, že jo, samozřejmě, tak aspoň něco, no. Aspoň něco tady teda na ty kempy a my myslím, že nemusíme koukat, jakož ten kemp prostě, co je zabudovaný na něm, je nejlepší, si myslím, celkově, prostě, že vám to doplňuje HPčko, si myslím, že je příjemný. Abych řekl, že to vlastně i bere víc, což není vůbec špatný, takže tak no, jo a tady ten teda se tady schoval, ale my jsme ho odhalili, to se nám povedlo pěkně vyhnout, no, pojď, toho dáme. No tak tohle se teda povedlo, to bylo úplně zbytečný. A zase 90 sekund nebo 85 čekat, no. Já teda popravdě nevím úplně jak dlouho se na jednotlivý kouzla čeká, ale dlouho celkem na tu čtyřku. To je myslím vždycky 85 sekund, 85, nejsem si vůbec jistý. Ale zhruba tak nějak to je, no. Tak zatím bych řekl, že to vypadá dobře a teďka ji můžem naseknout. No, už jsou zase tady, tak zničíme. Jo, to dáme, pojďte. No, to vypadá dobře. To vypadá dobře, ale on už se blíží. Ne, nevzdávejte to, teď máme plný HPčka, kam běží. A škoda, kdybychom tam zůstali díl, tak jsme ji mohli zničit možná, ale... Dobře, no. Počkáme teda chvíli, mohl jsem to tanknout, ale... Není potřeba, není potřeba. A teďka to jsem teda omylem do té věže, ale OK. No tak já se to teda snažil doseknout tu věž, ale bohužel se to nepovedlo. Myslím si, že kdybych tam zůstal díl, tak už by to pro nás mohlo být smrtelný, což mi nechcem. Takže jsem radši utek teda, no. No tak teďka už tam ty životy snad ani nejsou vidět, takže to musíme tanknout. Nemůžeme čekat na miniony, jakož tohle prostě musíme využít, no. Tak ale ten drak je teda silnější, než jsem myslel, jak na začátku se ukázal, tak to prostě jenom asi sranda, jakož tam o ty HPčka tolik nejde. Byl prostě omylem, nevím, třeba má lagy, nebo co já vím, ale myslím si, že není tak špatný, jak jsem si myslel na začátku. Ale ta Kaylee teda mě celkem jakoby zklamala, jsem myslel, že bude mnohem lepší. Teďka jsme teda udělali pěkně amatérskou chybu, jak jsem do toho vběhnul. Tak, tyhle ty odsekáme a zase máme ten kemp, což je skvělý. Tak pojďte panel, jo a... Jo, skvělý, dáme jí to a on vlastně ten výbuch, a tak dobře. Ten výbuch vlastně ubírá i potom. A teďka by mohli padnout, co? No tak to bylo pěkný, 2v1 a stejně mi nevzali ani pod půlku. Lamáci. Ne, tak jeda, to jsem nechtěl. Já jsem tam napsal dvojitý Včko, no. Dobře, snad to přežijou. Teď si myslí, že jsem blázen. Tak, co kdyby to tankli? Teď tam nikdo není. Aha, dobře, je tam, omlouvám se. Tak, a jdem tam teda. Jo, ale vypadá to dobře, protože tlačí před sebou. Ale zase ty minioni, ty tam nevypadají dobře. A je tam pořád ta Kaylee, takže to bych tam asi neles. Nebo jo, oni ji zabijou. No, tak to jsem teda do toho nechtěl střelit. Se omlouvám. Jo, a tankne to někdo. To bychom mohli, ne? Jo, tanknu to, takže jdem na to. Skvělý, pěkně to udělal. Já se teda omlouvám, ale já bych do toho bohužel ani nestřelil. To jsem teda... Bohužel, omlouvám se, no já bych do toho nevles. Já bohužel také si třeba neuvědomím, že to vlastně už má tak malý HPčka a tak. Bohužel no, ale ten Fénix by mohl teďka padnout, protože jdou minioni a ten Fénix má hodně malý HPčka, takže uvidíme. No, tak ne, asi ne, to fakt ne. Asi ne, takže na... Jako uberali jsme jim, ale ten Fénix asi nepadne zatím. Jednu střelu ode mě dostal, myslím. No, tak tohle fakt ne. Myslím si, že padáme. Jo, počkat, co to je, co to je? Jo, já už se lek, že je to ten útok, jak má Nate vlastně na čtyřce, jestli znáte. Tak ona má jakoby na dálku. Že třeba když je tam ravinka a vidí jakoby na vás,
tak může třeba přes půlku mapy klidně vás zastřelit. A fakt, jako by nějaká sniperka nebo něco takového, fakt to vypadá. A fakt je to drý kouzlo, ale je to na té čtyřce, takže se to nabíjí dlouho. Což je celkem nevýhodný, jakoby, ale tak zase se to dá čekat, když ono vám to třeba vezme klidně půlku HPček, takže to asi jinak by nebylo moc, moc jakoby spravedlivý pro ostatní. Tak, aha, tamhle teda, to bychom mohli se tam dostat, ne? Poslední minion, no už nikdo teda. Jo, a takže takhle naseknem a bohužel, bohužel to nevyšlo, ale na, jo, pojďme, jdem do toho Fénixe a ne, škoda. Škoda, já teda doufal v to, že se to povede, ale on nám vlastně zabil všechny ty miniony, takže už asi ne. Mě úplně dostává, jak se třeba ty lidi partujou takhle úplně v prostředku boje. Ono to jde, samozřejmě já to dělám taky, jo, ale prostě to vypadá tak divně, no. Jo, ta padne, pojďme, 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 pojďme. O, škoda, nebyl náš, ale myslím si, že můžeme být rádi za to, že nás vůbec nezabili, tak. No, asi back. Bude nejlepší, co můžeme udělat a doplnit HPčka. Tak. A vrhneme se rovnou do toho. Ten Fénix je teda načadej, ale zatím nic moc. A ta Kaylee je teda fakt slabší, než jsem myslel. To je celkem slabota, jakože 2:9. No, ta Nate dobrá, ale ten drak, teda fakt síla. Ten se snad zbláznil, anebo mu to s tím týmem nejde, to si taky může stát, no. Jo, a tu bychom mohli dát, co? No, tak to asi ne. Nebo jo? A ten Loki byl teda rychlejší a tohle bude naše. A skvělý, nikdo nám to nevzal. My oni teda musíme dosekat, jakož ty naši už tady nejsou. Tak, a jak jsme na tom? Jo, oni mají teďka A. Já jsem ji úplně čekal, kde se objeví. Teďka teda jsem radši utek, abychom to měli jistý. Tak, a teďka s minionama na ní půjdem. Ona jakož jakoby, jak je nablízko, tak pak máme velkou šanci, když jde takhle. I s těma minionama, si myslím. Tak, teď to dostala, no tak ta padne. Skvělý a je to i naše. Jsem se bál jenom, jestli to nebude třeba jen assist. To bych nechtěl. Tak, 7:1, to si myslím, že není vůbec špatný. 4, pěkně, a jestli z toho neutečou. Ne, zase v tom zůstali. Bohužel teda, tu jsem musel nechat utíct. Tak, vezmeme si to a jo, máme přes půlku už zase. Tak, a počkáme na miniony a to by, no tak tohle musí padnout. To musí padnout. Jo, to musíme dát, jsme 3 proti jednomu a ta Nate to nemůže zastavit. A ona tu dokonce snad ani není. Tak, ta padne, zase bez problémů, ona vlastně je takhle nesmrtelná. A zase to není naše, jak to? No, doplníme HPčka, myslím si, že se do toho rovnou zase pustíme. No, tak to nevím, jestli se do tohohle pustíme. Musím hlavně využít, že to je už zničený. Měl bych mu pomoct, aby to dal. Jo, skvělý, nevzal jsem mu to a tenhle padne, skvělý, je to naše. Tak, a už máme teda malý HPčka, to se mi nelíbí vůbec. Asi doplníme, tak kolik nám to dá? Jo, přes půlku, to je skvělý. To jsem mu možná měl nechat, jakož to ode mě bylo celkem hnusný. A teďka ho to asi zabije, co? A tak to bylo škoda, to nevypadá zatím moc dobře. A zase vedle, no to jsem blázen z toho. Ale už tu máme zase miniony a dokonce když vlastně zabijete toho Fénixe, to jsem asi v minulém díle už říkal, ale když zabijete Fénixe, tak vlastně máte pak ohnivý miniony. Jakoby, že mají ohnivý meče, tak pak jsou silnější. To je skvělý, si myslím. A jak to dáme? To bychom je mohli zabít, ne? Už jsme blízko u nich. Takže každou chvilku si myslím, že se to musí povíst a HBčka to musíme doplnit. Já už chtěl zase běžet do toho a tamhle, jak tlačíme tu Nate, tak ta musí umřít, to nemůže přežít. Si myslím, že padne taky, jo, ty HPčky, no tak to je žalostný. Teď mají 10, no tak to je hruza. Teď to padne, jelikož mají vlastně jenom Kaylee. A ta tam asi nic neudělá, jo, tak to je dole, to tam ani nestihnem dojít. To si myslím, že fakt padne. A pěkně, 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 pěkně. Tak tahle battle se mi fakt líbila, se vším všude úplně nádhera a
Já teda pevně doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, můžete dát like, pokud teda ne, tak je tam i ten dislike a pokud chcete sledovat i mít nějaký další série, můžete se klidně přihlásit k odběru a já se s vámi loučím, uvidíme se u dalších videí a čau čau.